Dospělý pozor, v sobotu 13. listopadu se v kulturním středisku Lovoš v Lovosicích uskuteční již potřetí lovosický mašakr. Pořadatelé chtějí navázat na předchozí ročníky, které sklidily veliké ovace, a tak i letošní maškarně kreativní večer opět nabídne hodiny plné zábavy, tance, skvělé hudby a netradičních soutěží o zajímavé ceny. Vstup je povolen pouze v maskách. Celým večerem bude provázet hudební skupina Komplet s Petrem Neubertem. Zábavný večer bude v Lovoši odstartován v sobotu 13. listopadu ve 20 hodin.